amore mio, amore mio, amore mio. Tehdy z toho naprostého pocitu bezprizornosti, z pocitu jakési tedy nouze, což teda nebyla nouze duchovní, ale spíš hmotná a řekněme tedy nouze ve smyslu tedy nedostatku příležitosti k práci, jsme se dohodli, že vybudujeme nové divadlo. To bylo v září 1967, mohu přesně tady říct, kde k té dohodě došlo. Bylo to tam, kde dneska stojí ten pomník Jiřího Mahena v tom parčíku územského místodržitelství. Tam jsme se s Evou Tálskou dohodli, že založíme tedy ten typ divadla nepravidelného, s nepravidelnou dramaturgií. My jsme byli se Zdenkem Pospíšilem, přišla Eva a neměli jsme co dělat. Chystali jsme se na představení a usmysleli jsme se, že přijdeme do školy a uspořádáme představení, které se bude jmenovat Bytí nečasné a čas nebytí a že se bude skládat jenom z toho, že tam různě Eva avantgardně nahází židle v aule, aby to vyvolalo, že to bude něco absurdního. V té době byla prostě absurdní dramatika ve Floru velkém. A my, že si koupíme jídlo, šampus, pivo, každý podle své chuti a že tam budeme jíst. A taky se to tak stalo. První představení ještě nezaloženého divadla se takhle jmenovalo avantgardně, Bytí nečasné, čas nebytí. Odehrávalo se v aule, v prvních řadách seděli vážení páni profesorové a profesoři. My jsme tam přišli, židle byly samozřejmě naházeny avantgardně. My jsme je postavili, sedli jsme si, rozbalili jsme, já jsem měl tlačenku. Tlačenku a šampus jsem jel. Jedli jsme a tak jsme mezi sebou mluvili úplně normálně, pokud jsme mluvili, ale hlavně jsme měli plnou pusu, profesoři nevěděli, co se děje. A jediný, kdo to pochopil, byl nějaký Mucha ze třetího ročníku, který teďka je někde v Karlových Varech, který se přidal, protože byl taky hladový. Tady musím říct, že sehrál vynikající a významnou roli můj přítel, básník Adolf Kroupa, ředitel Domu umění. Já jsem prostě využil svého přátelství s ním, přišel za ním jednoho dne a říkal jsem, ty seš už slavný v oblasti literatury, seš slavný v oblasti výtvarného umění, máš nehynoucí zásluhy, ale v tom divadle se ještě nějak neprosadil, pomož nám divadlu. Ty máš dovoleno dělat tady vernisáže, dělat tady literární večery, dělat tu koncerty a my chceme dělat divadlo. My se do toho výměru tvého povolovacího vejdeme s tím, že budeme ti dělat vernisáže, ale po večerech budeme dělat prostě večery té nepravidelné dramaturgie. Mezi nimi se také objeví divadlo. A Adolf Kroupa na to uslyšel a pustil nás do procházkové síně nevěda dobře, co činí. Protože samozřejmě, jak se někde uchytí divadlo, už je odtamtud nedostanete. Jsme se dostali do nepravidelného prostoru. A to mělo rozhodující význam pro formaci těch inscenačních postupů tohoto divadla. Já si vzpomínám k tomu, že když poprvé jsme tam přišli s výtvarníkem dneska slavným a vedoucím katedry scenografie Bratislavy Naučnou s Cillerem, který začínal, on se tak podíval a v podstatě rozhodl, jak šel, jak se v tom prostoru, který byl takový divný, taková divná krabice s jakýmsi deklem, jo, do kříže, jak se tam dá různě jako hrát, jo. Ani jedno představení se nehrálo ve stabilním
stabilně uspořádaném prostoru, jeviště, hlediště, divák na jedné straně, herci na druhé straně. V každém představení, v tom začátečním ohledávání možností toho prostoru, byli diváci někde jinde, jednou byli prostě v kukátkovém uspořádání, jindy seděli do kruhu okolo arenovitého prostoru, opět jindy seděli uvnitř toho kruhu. A spojovalo nás právě to, že jsme byli všichni žáci Boživoje Srbi. To si myslím, že je takový princip prostě toho sejítí se těch, zrovna těchhle těch lidí, jo. Na výstavní síň, která měla skleněnou vlastně střechoby, na ty obrazy bylo krásně vidět. A z bývalého klubu umělců nám hodně často vyčítali malíři brněnští a čeští a básníci, kteří tam rádi chodili a my jsme taky chodili. Taky jsme se tam obdivovali vždycky tomu Skáncelovi, Mikuláškovi a Babrajovi a podobným velikánům. A najednou to byla zkušebna, že jo? Z toho klubu. No, a paní Hermanová nám skučovala peníze, ta šatnářka tam. Takže to bylo jediná taková vada na kráse toho celého, protože z hospody vznikla zkušebna. Ale možná tam zůstaly všelijaký ty myšlenky a nápady, že to bylo tak naplněné ty stěny, že bychom tam jenom mohli přijít, chvilku být potichu. A už to na nás šlo a už se nám dobře tvořilo. To je takový pařeniště, to bylo. Velký filozof, poslouchejte, chválně, to vás bude zajímat. Na to se mu velký filozof vrhne k nohám a křičí. Já věřím, já chci být boxter, No, tak ho poxtili, no. Následně teda od té nepravidelné dramaturgie přes ten nepravidelně uspořádaný prostor to dospělo k tomu, že se muselo změnit i herectví a formovat do té podoby nepravidelného herectví. Nemůžete hrát oproti divákovi, který vám sedí 2 metry, prostě způsobem, jakým se hraje na jevišti, kde je herec třeba vzdálen 20-30 metrů taky od diváka, kde může vyrábět ty slzy a ono se ani moc nepozná, že to je kašírka, že to všechno že jsou to slzy teda plynoucí z mozku a tak dále. Tady nic takového nebylo možno předstírat a to, že ten herec musel hrát v ustavičném kontaktu na diváka, že se musel přizpůsobovat výrazu tváře toho diváka, do kterého viděl jako do zrcadla, v té tváři viděl odraz svých vlastních mimických projevů, že? No tak to prostě vytvořilo úplně nový způsob tedy hereckého hraní divadla. Proč
proč vy se pořád tak rozčilujete, Petře Iljič? Víte, jak mi to připadá? Mně to připadá vždycky, jak, já nevím, vždycky, když přijdu někam mezi lidi, že mě všichni do jednoho mají za nejhnusnějšího. Za Šaška. Proč ne? Proč? Ne, já vám klidně toho Šaška budu dělat. Klidně. Já jsem Šaškem ze studu, Petře Iljiči. Ze studu, ano. Protože oni všichni do jednoho, jak tady sedí, jsou hnusnější než já. Ano, Petře Iljiči. Víte, kdybych věděl, když někam přijdu mezi lidi, že mě všichni budou mít za milého chlapíka. Jak hodný člověk by ze mě byl, Petře Iljiči. Učiteli můj, co mám dělat, abych získal život věčný? Poslyšte, sám víte moc dobře, co máte dělat. A prosím. Prosím, Petře Iljiči. Hlavně nelžete, ano? Vy tím míníte toho Diderota? Ne, ne. Míním tím vás, hlavně nelžete. Můžete roztáhnout nohy trochu, prosím vás? Tak, prosím. Nohy trochu. Tak. Ano. Roztáhnout nohy, Petře Iljiči. Ano. Vy máte požadavky. Kdyby jsme hledali jako programová východiska, která byla jedný z prvních, tak opírali se především o tu knížku, o předmluvu teda, Mahenovu, knížky, která nám dala vlastně jméno, Husa na provázku. V té předmluvě on v podstatě ten obraz té husiny, která vede prostě člověka na provázku, aby prostě vzlétl, aby prostě odešel do toho... Nejenom o tu předmluvu, jako tam jde taky o ty scénáře, které no. Tam jsou, že vlastně tam ale bylo ta předmluva byla filmová groteska, klauniáda, pantomima, jo, přepis povídky, jo, vlastně takový jako model jakoby dramaturgie. A ta předmluva byla celá v těch programových východiskách uveřejněna, kromě teda jiného, kde bylo zdůrazněné to nepravidelné. Milí přátelé, když do manželství... Pardon. Nic se nestalo, nic, kuck, zaskočilo trošku. No to nevadí, všechno je v pořádku jistě, že? Tak jo, já když dovolíte, ještě jednou. Promiňte. Ano. Milí přátel, když do manželství... Jste v pořádku? Nestalo se něco? Kuck! Je to v pořádku? Prosím vás. Madam, jste v pořádku? Já? Ano. Tak děkuji. Tak já, když dovolíte, bych to vzal ještě jednou. Prosím. Tak tedy, milí přátelé, když do manželství vstupují... Neměla byste tolik hulit, madam. No, když dovolíte, pardon, já to vezmu ještě jednou. Prosím. Tak tedy. Milí přátelé, promiňte, to ten cvibach. Neměl byste tolik kecat, když vidíte. Pardon, promiňte, madam. Tak ještě jednou, když dovolíte. Milí přátelé, když do manželství vstupují dva mladí lidé... Kolik byste chtěla, abych tam vstupoval, no? To nepravidelné vyšlo z toho, že pan Srba udělal studie, ve kterých zjistil, že když nastoupil císař Josef II. Osvícenec, tak jemu prostě vadilo tady to improvizované divadlo Hanswursti a tyhle, který kecali, co chtěli. A on prostě razil termín pravidelný, že divadlo musí být pravidelný, bezpečný, jo, kde prostě nebude to ohrožovat diváka, nijak ho to nebude znepokojovat, aby bylo všechno jistý. A my tím, že jsme si zvolili to nepravidelný, jsme si tím vlastně udělali aj prostor, protože vůči těm všelijakým národním výborům a takovým a onakým výborům jsme mohli říkat, no my jsme nepravidelný divadlo, my hledáme, takže my nemáme scénář například, protože my scénář uděláme až po první nebo druhé repríze, kde ho vlastně fixujeme, do té doby hledáme. To nám umožňovalo, ten termín nepravidelný, nám umožňoval vlastně, bych řekl, větší prostor, víc klobu svobody jsme měli, kdybych prostě... Ono to byl jenom termín, já nevím, třeba na Červený smích, jo, to byla jedna z našich takových jako normotvorných inscenací, jo, a na ten scénář jsme měli podrobný, jo, ale opravdu vznikal, prostě jsme ho
vytvářeli vlastně těma zkouškama, jo? Stejně tak, já nevím, naše legendární inscenace Vitálské Dlouhej nos, jo? Vlastně vznikal prostě v průběhu, že scénář jako vznikal vlastně těma improvizacema. Tak... Jeden starý muž v hlavě, měl stát úžasně na hlavě. Stál na ní tak zběsile, až mu zrudla košile. Hra pro vás byla jedna výborná věc, která teda, já můžu říct, mě dala do života, když jsem se potom teda rozběhla, jak říkám, já jsem došla nejdál, na to je konec světa. Tak co mi dalo je, že to vlastně bylo autorský divadlo. Pro nás, pro všechny. Herci byli autoři sami sobě, vlastně vždycky byli dotvořitelé s režisérem a s tím, co psal. To byla nedílná část toho, že jsme všichni vlastně byli, měli disciplínu trošku jinou, než je zvykem v normálních kamenných divadlech, kde herec prostě je interpretační umělec. My jsme byli na jedné straně interpretační, ale na druhé straně jsme byli všichni tvůrčí zároveň. Což mě teda dalo neuvěřitelnou školu do života tím, že pak jsem se odvážila teda si šáhnout na jiný přidružený profese, jako je režie, produkování, psaní, že jo. A to myslím, že i ostatní lidi, kteří z tyhle ty školy vyšli, řeknou to sami zřejmě. Rohlík. Rohlík. Pane kolego, prosím vás, buďte tak laskavá. Thank you.
jsme tam hráli Vyskočilový meziřeči, kde to je takový volný žonglování prostě vztahu herec-divák. Bolek hrál i herce, který tomu publiku se jako podbízí. Jo? A v jednom okamžiku tam říká, vemte si mě, drahé publikum. Já jsem chodil po foaje, pokuřoval jsem, najednou se otevřely dveře, vlítli tam tady Matuštík a kluci z filozofické fakulty. To Mina, Ivan Minář, ten byl nejsilnější. Vnikli na scénu a odnesli toho, Bolek akorát říkal, vemte si mi moje publikum, oni ho čapli, odnesli ho do taxíku. Přivezli ho teda totálně zrumplovanýho a já jsem tam 3/4 hodiny mluvil s těma divákama sám a musím říct, že kdyby tam nebyl Jirka Pecha tenkrát jako v divácích, jo, kdyby tam nepřišel jako divák se na to představení podívat, tak jsem to asi nezachránil, protože on mě pomohl, jo. Já jsem se na něho mohl v těch divácích obracet a on vlastně odpovídal, což bylo bezvadný. Je pravda teda historická, že jsme to vymysleli s Krobotem, jo, protože a na základě tady debaty se Šerim, poněvadž to bylo improvizace, jo? A oni to, jako nám se zdálo, že tu improvizaci mají tak zafixovanou, že je potřeba zkusit, jak jsou schopni, speciálně bez toho Bolka, jo, improvizovat, jo? Martino, odjíždí! Šťastnou cestu! Ještě nevíš, kdy odjíždím! Na to nezáleží, já! Takový porek, jo. Je krátka. Arlekino, odjíždím za australské hranice. Do Austrálie? Jo. To, Austrálie to není jako tak. To je Austrálie. No, on tam nestojí, on visí. No. To je, protože to je země jako naše, prakticky naše. To, já bych to není, jak byste si rád představoval konzervativně. Ne, to je globus. To je, spíš ano. Rozumíte? Jak vyjádřit vejčitý ani, ale pojďte, Československo, jo, a Austrálie. A potom se musí vlastně ta hemisféra takhle před to. Rozumíte? No, navíc to je složitější, to se točí. Rozumíte, to se točí, to je Československo, Austrálie, jo? No, a teď Československo. Austrálie, Československo, Austrálie, Československo, Austrálie, Československo, Austrálie. To je změna. No, to se točí. Vy můžete logicky čekat. Logicky. Čekat. Československo, Austrálie, čeká. Austrálie, Československo, čeká. Austrálie, Československo. A Československo, Austrálie. Evropa. Rozumíte, to je... Jak bych to je složitý, to máte, tu máte tam tu Venuši, jo? Ten, s tím ten Mars, teď ten, někde, ta vinárna, tak ten Neptun, že? Teď máte zase tu s tím snuvním, tím Saturn, jo? A různě, a slunce, Konstantin. Stojí a svít. A kolem toho klokotá v těch oběžných drahách, v těch oběžných drahušách, tak my říkáme lidově, jo? U nás oběžné drahuše klokotají ty planety. Rozumíte? Slunce, Země, glob. Takhle. Kolem slunce se takhle. To je, no. A kolem slunce ještě je, teda potom, kolem slunce toto, jak jsme říkali, a potom kolem té naší globu, jo, tam je ještě jeden takové těleso. Až, no, těleso se dá říct. To je, sakra, jak se to... 12 jich taky kolem ohně. Děde, ne, oni si na to brousili přece zuby. No, národy si na to brousili zuby a Amerikáni, jo, ti, s těma vykačkama. A jo. A ti si vytvořili
vlastními silami, prakticky, dá se říct, na koleně na těch texaskách, vytvořili takovou tu... jako mašinu, jo? Jak my říkáme, abychom se nezdržovali marš, jo? Takovou maršu si vytvořili, no. A teď ten kolektiv těch pracovníků do toho vlezl, různýma tam měli vchody a tak. Už ani nevím, kolik jich bylo, takových folklorních oblecí. Šli, jak byli potetovaní a to. A vlezli do toho a teď začali mačkat ty knoflíky, jo. A teď u nich doma, tam taky mačkali knoflíky u nich doma. V tom Houstonu, jak se jmenuje tam. Mačkali a mačkali, až mačky ten pravý, teď to začal fungovat. Teď ty tváře těch, toho kolektivu se zrůznily. Takhle. Takže mi tady se přisála od středivka. Se zrůznily, ale najednou oni cítí lehkost. Ta žvíkačka jim v těch mordách začala plavat, jo, svým. Teď tam přistáli na to, nevím, jak se to jmenuje. Otevřeli jedny dveře, druhý dveře, popřípadě třetí, nevím, kolik jich bylo. Řekněme čtyři, kdybychom se náhodou mýlili, ať jich máme radši víc. Tak. A teď tou trampkou tam udělal předsedníku. Tu stopu tam udělal, potom zamával. Vrazil to tam, nechal tam tu konzervu s adresama. Zase se do toho zavřeli ty dveře a... no... A Luna! No vidíte, Luna! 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 To byly ty začátky. A to bylo právě jako to nádherný, že jako se zkoušelo od nevidím do nevidím, prostě bralo se, já nevím kolik, Scherhofer a měl pravdu v tom, jako to nás pak všechny vzkurvilo, zakazoval televize a tyhle ty věci, dělal se čistý prostě extrakt, dělal se čistý divadlo. První rok to bylo totálně amatérský, druhý rok jsme dostali všichni 30 korun, ať jsme hráli Dobrý den a Nesu vám psaní, anebo jako hlavní roli. No, třetí rok jsme dostávali 160 korun. To už bylo dobrý, to jsme byli frajeři. Těch prvních 10 let, které já jsem tam zažila, krásných teda, jsme jezdili tahle banda a já jsem byla prostě tam považovaná za chlapa jednoduše. Ty říkali, to nic, to, ty šatně, co tam se dělo vždycky za těch tvrdých podmínek, o kterých ty mluvíš, jo, tam se nebrali žádný ohledy na nic, tak vždycky jako, vždycky bolek toho, říkala, ježišpana, co jsme to řekli, co jsme to udělali, takové ty zvuky všelijaké, vždycky říkala, ale to je chlap. Nevím, jak by to bylo dneska, jak to vypadalo. Já si pamatuju, že jsem se vrátila poprvé po dlouhé době a šla jsem na provázek do ty šatny dolů. Tak jsem si uvědomila s tím odstupem z té Austrálie, co to tam bylo za bordel strašlivý. Ten byl strašný, ten bordel. Ty hadry všude nadspaný, prostě tam malinký prostor, kde my jsme cvičili. A kolikrát já jsem se lekla, než jsme začali představení, tak dole v šatně, já malý, že jo, dítě 16 lety, tak jsem se tam malovala a takhle byly kabáty naskládány na takovém pultu. Pamatuješ si na to vedle toho zrcadla? Dole v šatně. Prostě to bylo zacpaný vším možným, no. Já se líčím a teď se celá ta halda začala hejpat, protože tam někdo spál. A já to nevěděla, to hodinu nevěděla před tím představením. Tam spali všichni, že tenkrát. Bartoška Heřmánek, já, všichni kluci, ti chlapi. No, neměli jsme kde spát, to asi na to každý s láskou vzpomíná. Tenkrát jsme prostě byli chudí herci, kteří přijeli a chtěli dělat divadlo. Taky jsem spávával, teďka je tam klub umělců, jo. Teď zrovna na tom místě je takový krásný stůl. Tam jsem spávával večer, vždycky tam byl takový stočený molitan, tam jsem si zalezl a musel jsem tenkrát, a to mě se hodilo do teďka, protože já se potápím hodně, musel jsem tenkrát zadržet dech a na dost dlouho, protože přicházel vrátnej a všechno kontroloval, v okna, mříže, no a někdy se zastavil i u zrcadla a dělal na sebe obličeje, jo. A já jsem musel prostě vydržet, já nevím, asi 2,5 minuty, než on se vyblbnul u toho zrcadla a odešel. Jsem mu to udělal. A potom jsem klidně usnul a ráno. Mělo to velkou výhodu, že jsem vlastně se nemusel budit na zkoušku, jo? Protože oni tím, jak přicházeli, tak mě budili. Chtěl bych si postavit dům a štěstí pozvat na návštěvu, na talíř dát pár koláčů
a zastavit hodiny. Připravit křeslo houpací, bačkůrky po babičce, cukřenku, kávu v konvici a nedělní noviny. Chtěl bych si totiž jednou zkusit, jenom tak ve dvou posedět, nenudit se a neklábosit, a třeba nevědět. Chtěl bych si postavit dům, tak sotva nebi o ramena, možná že kousek od potoka s pramínkem do zelena, možná že kousek od potoka s pramínkem do zelena. U nás si mysleli ty ostatní divadelníci s velkým D, že jsme naprostý šílenci a blázni a že ještě v prázdniny jsou prázdniny, kdy každý na chajdu by nejraději odjel nebo na chalupu svou a tam se po kurkách pohlednout a nějaké jablíčko utrhnout a obě houbu si trošku zakyselit pomluvou a my tam normálně na soustředění a teď tam, jo, ve větru, dešti a rozsvíčky, no, a to chtěli být. Dobře, my jsme nebyli sfanatizovaní, protože nám to bylo, jsme opravdu byli pokorní vůči divadlu, nám nevadilo nějaký hádky, já budu hrát to a proč nehraju to. To až potom později začalo, že? No, no. To je treska! Ten provázek byl vlastně proslavený 10 bojem, jo? To zavedl, myslím, Petr Schirhaufer. Peter Schirhaufer. A to spočívalo v žonglování, házení nožem, práskání bičem. A my jsme se tak zdokonalili, že já jsem ustřeloval cigarety, zhasínal jsem plameny svíčky. Bičem? To, bičem, no. No, nebo na jednokolce taky, dáme, to bylo, jak jednou přišel s jednokolkou. Byl do terapie a teď se vrátil třeba ze 14 dní a říká, tak co, už to umíš? A já samozřejmě, já jsem byl pomlazený, furt jsem padá. On to uměl hned, jo, ale tak já jsem se s ním natrápil. A Bolek říká, prosím tě, já říkám, já se to nenaučím, vůku, fakt to už je. Vždycky ze šandal vodili za ručičky, jako děcko, když se učí chodit, víš? A já už jsem toto, a Bolek říká, to bys mě nasrál kvůli čečem. Naučil medvěda v každém cirku, se medvěd se to naučí a ty by se to nenaučil. Medvědi jezdí na motorce, no, a ty se nenaučí na jednokolce. Pro banditu se Zdeníkem Pospíšilem, jo, což byl, že v originále Nikola Šuhaj Loupežník, to byl takový jeden z mých prvních dramaturgických nápadů, jo. Já jsem pak byl trošku takový jako ve zvláštní pozici k tomu, poněvadž jsem vlastně nevěděl, kdo to
píše, jo. Myslel jsem, jako bylo nelogické, aby jsme to, jako pokud by to psal ten Zdeněk, tak proč jsem to jako nepsal s ním společně, jo, když to bylo tohle, a on to psal Milan Uhde, jo, ale Zdeněk Pospíšil prostě vzhledem ke konspiraci, kterou on měl rád, ale bylo to jako asi i dobrý, jako jo, i tohle, že to, tak on opravdu to udržel, jo, já jsem nakonec to analyzoval až na jeho písňových textech, které byly podobné na jeho sbírku veršů, jo, jsem prostě, mně to došlo, že to je asi Uhde. Znamenitě. A žandár utře hubu. Máte přece šuháje, pane veliteli. A pochvalu zemského velitele. Co pak, to je málo? Vypadněte! Děkuji, děkuji, pane veliteli. A nezapomeňte, Grand Hotel Polonina. Ven! Polonina. Ven! Polonina. Zabili, zabili chlapa z Koločavy. Řekněte hrobaři, kde je pochovaný. Tu není tu, havrani na plotu, pěl víno v sudě, teď tam voda bude, není, není tu. Špatně ho zabili, špatně pochovali, vlci ho pojedli, ptáci rozklovali. Když si vzpomenu na ty schvalovačky, kterými jsme nenáviděli k smrti, jak se sešli ti blbové a teď se radili o tom, jestli nám to povolí a nebo ne. A teď říkali jako, že tohle to ne a tam to ne. A já obdivuju ty kluky, jako ať už to byl Oselská, nebo to byl Sherry, nebo to byl Pospa, nebo to byla Eva, říkám kluci, ale ona prostě byla klukem mezi něma. Tak já je obdivuju za to, jakým krásným způsobem oni to vždycky nachystali, jo, na tu schvalovačku. Oni věděli, že nám to neprojde, to, co tam dají. A oni tam dali 70 věcí, o kterých věděli, že neprojdou, a prošlo 5, které jsme potřebovali. A na tom jsem si vymyslel princip takzvané smečky bílých psíčků. Jo? Bylo, že když jsme, to byl vlastně první dramaturgický plán, který jsem uceleně dělal, a zároveň jsme dělali divadlo v pohybu první, v 73. roce, jo, teď jsme to odevzdali a oni prostě řekli, že ho vůbec nepřijmou. Byl tam třeba Hamlet, jo? Oni nám to nezdůvodňovali, poněvadž my jsme nebyli členi jako strany, tak nám to nezdůvodňovali, ale u toho Hamleta řekli, my si dovedeme představit, co z toho Hamleta vy uděláte. Jo? To byl hlavní argument. A já jsem musel přes noc ten dramaturgický plán, nebo ta, že s kolegy to prodebatovat a pak ho celý jít znovu napsat. Jako, jo? Tak pak jsme to dělali tak, jo? To je ta metoda těch smečky bílých psíků, jo? Že ne jeden bílej psík, který dráždí, jo? A na něho se vrhnou a ten na tom se jako vyřádí, jo, ten zakážou a ten zbytek povolí. Že celý to bylo smečka bílejch psíků a oni něco museli povolit. Jo. Jednou z 35 titulů nám povolili 3. Máte to v plánu práce kulturní komise? Máte vy vůbec takový plán? Ale ano, jo, jo. No a co, máte tam zaneseno vystoupení toho všivého zpěváka? Ne, vystoupení toho básníka. Tam jak si zaneseno nemám. A jak to? Poněvadž vlastníky není možno plánovat. Aha. A je vám jasné, že uskutečňování neplánovaných akcí je kategoricky nedoporučováno? Víte, jak to začalo v Československu? Právě uskutečňování neplánovaných akcí a opatření. Sundejte ten plakát. Stanislave Sergejeviči, prosím vás, řekněte, ale čestně teďka. Čestně, jo?
Přikyvoval jste. A co jako? Přikyvoval, řekněte to čestně. To by mě taky zajímalo. Přikyvoval? No tak, no, přikyvoval. Čestně, čestně. No přikyvoval. No přikyvoval. Možná už mám takový zvyk přikyvovat. Já prosím přikyvuji, ale vnitřně přitom často nesouhlasím. Takže když jste mi jako přikyvoval, tak jste byl vnitřně proti? A nebo jste vnitřně nebyl proti, ale čestně? No, vnitřně. No, tak jak jsem už říkal, že já vnitřně mohu s ledačím nesouhlasit, ale osobně já proti nikdy nebývám, to já rozhodně nebývám. No výborně, ano. Tak vidíte, tak se našel jeden skutečný člověk. To je ale soudruh, opravdový soudruh. On se se mnou podělil za zodpovědnost. Ano! No jistě. On se nám poprvé přiznal, že přikyvoval. Správně. A poprvé se nám přiznal, že nebyl proti, takže on byl pro, že je to tak. Jistě. No, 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 není to tak. Milajero Georgievno, vy tu otázku tady šroubujete ze všech stran. Šroubuje. Mě natvičil pásmo bulharské poezie, kde kocourek zvedal mříž a trhal tam o řečezi okovy, kde barťák řevá. Heřman tam hrála, Gábina a všichni, že jo, celý soubor. A Zdeněk Pospíšil to režíroval, aby prostě ten drak toho režimu nějak se nažral, jako jo. Tak obětovali jednu inscenaci. A teď jsme seděli na ty umělecký radě. A ono naopak, oni, ty cenzorové, nebo to město reagovalo, že si vlastně děláme legraci z poezie bulharské a že vlastně si děláme legraci z toho socialismu a tak. A ten Zdeněk Pospíšil seděl, tak si krásně trval ty fousy a říká, no pánové, vlezli jsme do prdele a zůstali nám trčen nohy. Já vždycky něco takového udělám, což se někdy člověk toho dopustí, že někdy někomu je servilní nebo tak trošku přehání takovou tu hřejivost osobní, tak si vždycky na to vzpomenu. Svíť a svíť, ty hvězdo má, plamínku. Mraky, tak se všichni semkli jako každé správné stádo a všichni táhli za ten jeden provázek. Abych to tak hloupě řekl, ale prostě, když byly ty problémy a když prostě z toho ONV, nebo to bylo ONV, KNV, KNV, no. Pak bylo ještě MNV, že to bylo místní, všechno.
bude Viktor Krek znát. Ale že prostě, když po nás šli, tak se to všechno semklo. A potom zase, kdy bylo období klidu a vlastně jakýchsi takových úspěchů, tak zase si každý vymýšlel svoje a vyměňoval si potom svoje teritoria, si prostě značkovali bezostyšně. A pak zase byl průser, zase jsme byli semknutí, jo. Tomu byly ty průsery docela dobrý. Doma se vymkla z kloubu a šílí! Čertov zál! Ta věc, o které jsem mluvila, že mě tak nesmírně zaujala, úplně ze všeho nejvíc, byla naprostá otevřenost. Tam to nebylo jinak možné, tam byla jediná kancelář, ve které se vlastně, sedělo tam vedení, organizace, seděl tam šéf techniky, byla to jediná místnost, kde se mohlo kouřit, čili všichni herci tam chodili, jeden telefon. Jedinej. Čili tam se prostě, co se šustlo, to věděli všichni. Mělo to teda ty výhody, že se nemuselo nic nikomu oběžníkama sdělovat a tak dále. A zároveň jsme prostě věděli o každém vše a nebyli tam, neděli se tam takový nějaký zákulisní boje, protože nebylo prostě kde. To slovo nelze, že to vždycky řvali ti režiséři, řvali, že to není v našem slovníku a všecko se dá zrežírovat, že to jsou ty známé bonmoty Schraufferovu, že dejte mi telefonní seznam, já vám ho zrežíruji, že neexistuje něco, co by se nedalo zrežírovat, že musí to být, že v podstatě tím se docílilo mnohé. Lidi, tři režiséři a dramaturg. Ti se střídali po roce ve funkci vedoucího divadla nebo uměleckého vedoucího, což bylo naprosto geniální, protože režisér je v podstatě, to je totalita. Jo? Režisér ze své podstaty musí, jo, jako musí vždycky převálcovat ten celek, takže a vůbec oni byli založeni, ti tři režiséři, teda silné osobnosti. A jak tak rotovali v té funkci, tak věděli ovšem, že nemůžou překročit určitý meze, protože příští rok to bude jinak. Jo? Což bylo geniální. Ovšem, bylo to geniální, než se to bolševikovi rozleželo v hlavě, co to vlastně teda je za rotaci nějakou a kde je ten odpovědný činitel a tak dále. Takže já, když jsem tam přišla, tak
už byl v čele jenom oslezlý dramaturg, byl tam několik let a potom nám nastolili teda komunistického šéfa a bylo teda po legraci. No. Umělecký vedoucí Jaroslav Tuček. Na provázku během této relativně krátké doby svou usilovnou prací, hledačstvím i svými uměleckými výsledky se zapsalo do 100 tisíců srdcí mladých diváků. Hráli jsme dopolední představení v Bristolu, v Bristlu, v takových, na takové vysoké škole a pak jsme odehráli a přijížděli jsme přes ten velký most do Cardiffu, jo. A odehráli jsme představení, oni nás jako pohostili adekvátně studentům, že nějaký sejry a tak a limonády. Sedli jsme do autobusu a najednou Peca samozřejmě si vzpomněl, jako všude, někde něco zapomněl, tak tam zapomněl svetr, jo, tak. A to bylo takových dobře 200 schodů takhle dolů z takový stráně, jo, kde stál autobus. V autobuse si vzpomněl, že zapomněl svetr, tak vyběhl z toho autobusu už nastartovanýho a běžel, říkal, promiňte, já jsem tam zapomněl svetr, a utíkal nahoru a za ním netrénovaný Jarda Tuček vyběhl, páč měl strach, že Peca zahne do západního zahraničí, tak za ním těch 200 schodů nahoru se přesvědčil, že teda opravdu jenom svetr a zase s tím svetrem a svecou zpátky do toho autobusu, no. Ale je pravda, že ten Tuček moc neškodil, tam by mohli nasadit nějakého vyloženě hajzla a bylo zlé. Ten Tuček tam byl jakože stranické očko vedení, ale neškodil, to nebyl žádná sludra, to nebyla. Tak já jsem hrál krále v jedné pohádce, ale tak umím pohádku asi v 8 jazycích, jo. Děti, idemte se mnou, já jedu už, tobě osvobodí děvicu krasavicu Jablaňku, moju nevěstu. Děti, choďte tu do mě, já jdu vyzvolit křežničke Jablonke, moju nařičonu. Kinder, kommt mir nach, ich fahre die Apfeljungfer, meinen Braut befreien. Jo, teď jsme se dostali, já jsem to uměl anglicky ještě, dostali jsme se do Dánska. Přišla tam taková pracovnice, která organizovala celý ten zájezd a říkala, prosím vás, naučte se to v dánštině. Ty děcka budou mít strašnou radost. Se říká, jen jste se zbláznili. Tak 2 dny jsem se učil dánsky, jo. Můžu říct, že to je jako když pustíš pásek po zpátku. Takže jsem to uměl, no. Jsme vyjeli a já hraju, jak dělal. Unge, tlifte maj, já jiska by frý eble vín, una mín brud, jín on hex, hafo hexet hene ty lete eble. Idej moja i bekempe den Orhex, o Hennes Raun. Jo, a teď ty děti na ně koukali, jsme skončili a říká, to bylo tak krásný. Ale proč jste to hrali v dánštině, to byla anglická škola. Zabít málo. Vždy ti slavní polárníci. Už tam dnes byli často, já mám vlastně mikrofon. Slihovici Moravskou. Zlou, zlou, zlou. Zimu tam v Češíny. Zimu, to se to zpívá, čoč. Protože zavčas se napili slivovice. Slivovice, co červená, červená jí vlíce.
mí vážení současníci, holdujte radostně slivovici moravské. Zlé, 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 si mi tak přežijete, zlé, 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 si mi tak přežijete. Když se zavčas napijete, když se zavčas napijete, přežijete. Kdo nepřijme tu radost díkem, stane se prach špatným polárníkem. Va, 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 va. Nepřežije tu zimu zlá. Nespatří víc zemí. Zemí Moravskou. Jsme se trošku propili a trošku vlastně propracovali k životu tím provázkem. Že je pravda, že jsme nikdy, nikdo z nás, možná kromě nějakých malých výjimeček, nikdy nebyli servilní. A taky si pamatuju, a že vlastně ten život za těch dalších jak 25, 4 století ukázal, že nikdo z nás se nedal nikdy pokořit. Bylo tu, není tu.